vypadá, že dobře očekává, odkud přijde ten hráč. Tady se hraje na nervíčky, teď už to Kokaina chce držet a vypadá to, že nakonec Kapsen! Tak tohle to bylo. To dali, ale. Bylo to nakonec skoro pro Bladivost. Byl to defuse, no. Usunul na Tetris, tohle je strašně dobrý angle. To nebudou hráči čekat, je to tak, Barry umírá. Teď už o něm samozřejmě hráči vědí a teď to vyjde na timing. Tam slyšel to dropnutí, lineup, který byl naprosto nebezpečný, nakonec se to ale podařilo ukořistit. No a 1v2 clutch pro Destio. Otázka, jestli Desti zastoupí svého kolegu a zastoupí, proč ne? Mangusův uhybný manévr tam ani být nemohl. A zůstává poslední Kokaina, Sky, Kapsen zabíjí Sky a Kokaina double kill. A ještě by mohl přidat triple kill, a ještě by mohl přidat i quad kill. Takže by nakonec tenhle ten Jarda střelec, který proti němu stojí Kapsen, má 6 životů. A tohle je Kokaina a quad kill a vyhrané kolo pro Bloody Devils. A jestli... to zachraňuje sám, nachází double kill, což zatím stačí Valencio. A dokázal potrestat i jeho kolegu Kinza a ještě to trošku zdramatizoval. Přesto to není dobré kolo pro Slumpy. Slumpy se tady spolehají na jediného hráče, který už našel 2 killy. Není to žádná týmová práce momentálně. Hlavně máte proti sobě Manguse, který opravdu zatím naprosto je v pohodě, co se týče té psychické stránky a chodí do těch duelů agresivně. Nechají tady nakonec plantnout, což je možná drobné nevyužití timingu RPG, to tady overpikuje. Nakonec jste 2v1, vy nemůžete jít jeden po jednom, tohle je obrovská chyba ze strany týmu Mu. Tady ale Devil má strašně těžko pozici, on je vstaknutý v rohu a nakonec opravdu umírá pod palbu Veam a Mangus tomu ale přidává další 2 killy. Fraget ale k tomu připisuje další 2 killy, zabíjí Kinza s Mangusem. No a je to tak 1v1 situace, kdy Fraget má 29 životů. Frageda, ve prospěch Berio, Fraget tady má strašně těžko pozici, nakonec mu chází timing. A tohle je neuvěřitelná hlava, kterou posílá. Team Brood se teď pomaličku dostal a Crazy si tady ještě přijde dozad. Tohle možná by klidně mohl být knife a vypadá to, že bude. To není hezký. To není hezký, Crazy. No, hezký byl ten triple. Kává kill, opět zase perfektně postavený crossfire, teď Emplas, pěkná hlava, ale musí přidat víc, Daxen umírá. Emplas zůstává, situace 1v2, může tady bude záviset hodně na tom, jak si to kluci vymyslí, musí zahrát šikovný cross, což se jim nepodařilo. Emplas využívá tato situace, viděli druhého hráče, ví o Kapsenovi, Kapsen musí nesmí vysnout, přesně tak, a to se neděje, Emplas tady klačuje tu situaci. My opravdu viděli jsme ho tady posílat neuvěřitelné killy, trošičku ztratil, byl to právě ten Zuris, který tady trošičku zářil s tím AVPčkem o něco více než právě Kenny, ale tady přichází skvělý molotov, který Kenny vypálil právě z té dobré pozice. Šok tady ale posílá krásný one-tap, dokáže k tomu připsat i ten druhý, nakonec si připsuje nesmírně důležitý killy, nachází se v 1v1 situaci. Netrefil ten damage, ale tady otázka, jestli... Wow!